Ve středu 15. března jsme z Neon TV přišli podpořit dobrou věc. Konkrétně projekt Percipio do malé scény divadla Zlín. Co se týče dražebních předmětů, tak je jich celkem 9, což jsou vlastně keramické vázy od rodiny Palanů. A vlastně součástí těch keramických váz budou vlastně i třikované růže od uměleckého kováře. A dalších 6 předmětů jsou skleněné a ty jsou z odborné školy v Valašském Meziříčí. Loni a v předchozích ročnících byly vlastně vždycky podporovaná konkrétní organizace, ale to jsme se rozhodli podpořit 3 konkrétní osoby přímo. A tím pádem oni mají nějaké svoje příběhy. A proto jsme navázali v tomhle na příběhy a příběhy těch lidí a příběhy jsou spojené s knihami. Co můžeme nabídnout z programu, tak především zlínskou kapelu Dixiel, se kterými spolupracujeme, a také herce z divadla zlínského Radovana Krále, který nás provede vlastně celým gala večerem a celou dražbou.